Ahoj, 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 zdravím vás, Krafák, u dalšího dílu Eyes of the YouTube. Začínáme tam, kde jsme posledně skončili. A můj cíl je někde tamhle, u diamantů. A někde tady by měly být ty naše slavné spawnery na... Tamhle jsou nahoře, tam už je vidím. Co my teď musíme udělat, je, že se tam musíme dostat a zničit je. Což bude velmi, velmi zajímavý úkol. Nyní můžete psát do komentářů své odhady na to, kolikrát umřu, než se mi tam podaří dostat. Já si myslím, že to asi bude hodně krát, protože za chvilku se dostanu do prostoru, kde začnou být aktivní. Támhle pánové. A hele. A začnou mě spawnovat se. Já samozřejmě, co první potřebu udělat, je zbavit se všechny ty lávy tady, protože nechci, aby se mi tady stala nějaká nehodička, jakože mě někdo odstřelí do lávy. To je velmi, velmi nepříjemné. Potom, když se koupete v lávě, tak ze všeho tady uděláme. A co ty? Počkej, nemám jakou obtížnost. Easy, to je v pořádku, na easy hrajeme. A už jsou tady chlapci, už se spawnujou. Jo, dobře, takže oni mě... Au, hořím. Mám vodu, to je v pořádku. Tak, a mám luk a šípy hlavně. Zmizni, tak, voda. Nabrat vodu zpátky, uhni. A další je tady. Tak, počkej, já potřebuji sem dát ten. Tak, vedle, chlapče, vedle, to jsem tě překvapil. Já bych tady rád tu všechnu lávu zadělal. Teď se schovám za roh, takhle sem. S ním jídlo. Hlavně, aby mě nezasáhly ty ohní v jejich blbosti. Tak, vedle, jak ta jedle, chlapče, vedle, jak ta jedle. Tak, tebe zasáhnu jednou po druhý, tak a seš pryč. Oh, vypadni, vedle, chlapče, vedle, jak to jedle. Kolik vás tam je, sakryš? No jo, je vás tady hodně, to já jsem pochopil. A pozor. Hele, musíme udělat to, že... A, asi umřu. Vedle. Tak počkej, já trochu asi popozdrhnu. Někam. Kolik mám vůbec šípů? Už moc ne. Budu se věnovat lehce regeneraci. Já se tam potřebuju dostat nějak bezpečnějc. To znamená, že já si tady postavím takhle stěnu. Tak. Ah, počkej, tak já to vůbec nemám promyšlený. Což je trochu škoda. Teď po mně vypálí úplně všichni, to je úplně jasný. Takže já se tady schovám za roh. Voda. Já vím, že vy byste... Tuj, jich tam je. Tak, nechám je vypálit a teď se vydám do svého krytu. Vypustím trochu vody, vemu si meč a jdeme... Hořím, jej tady moc, voda. A, hele, ona je voda, je zraněná, počkej, vyleju vodu tady. Teď musím uhnout, aby mě nezasáhla ani jedna střela. Oh, jsem na to střel, utíkej. A musíš se najíst. Takže zatím jsem nedosáhl vůbec ničeho. Střílej.
Vedle. Ale dobrý je, že je voda zraňuje. Nemám ještě jednu vodu? Nemám. Vedle. Vedle, jak ta... Au. O, takže jedle se nekoná. Ne, já umřu, já umřu. Já umřu, protože už nemám vodu. Ha, ha, ha. OK. Musíme to udělat jinak. Musím se vrátit a nabrat si vodu. Creeper, já tě vidím, creepře, pojď. Tak, podleť. Vůbec se o mě nezajímej, creepře. Já mám teď úplně jiný starosti. Tamhle je další creeper. Ten mě taky nějak netankuje žádným způsobem. Ale můžu si... No, on není. Nejde ani cestu, tak to je jedno. Tak, potřebujeme další vodu. To je celkem jasný. Tady kdybychom si někde udělali cestu, tak by to bylo úplně nejlepčejší, asi si myslím, že by to bylo oups, šikovnost level 1, tak, hop, tak, schod, je to tady vrčí na mě, pan zombiák na mě vrčí, čau pane zombiáku, odleď, dej mi vodu a jdeme. Tak, no tak, klídek, ovládej se a jdeme zpátky na ty potvory. Tentokrát bychom mohli zkusit jít z druhé strany. Zalejt tam tu lávu na druhé straně, aby to bylo opět o něco bezpečnější, abych věděl, že se můžu pohybovat. Tam je kostlivec, už si mě všim, já mu zkusím takhle zdrhnout. To se mi moc nepovedlo. Tak. Blížíme se z druhé strany. Tady je... tam jsou ty. Tak počkej, zabijeme kostru. Nech mě. Pojď na zem, pojď do vody, pojď si šlápnout do vody, frajere. No, co ti nechce, co? Ale už je tam. Pojď dolů, pojď. No. Pojď do vodičky, pojď. No. Blbý, co? Ale do mě střílí kostlivec. Není fair, au. Uhni. Vypadni ty blbej kostlivče. Mám teď jiný starosti. Třeba tamhle s tím... Dobrý. Tak. Nechte mě bejt. A hele, počkej, tak to vykopu. Vykopat. Nechte mě vy potvory. A když jsem ve vodě, dělá mi vůbec něco ty... Jo, dávají mi, ale jenom trochu. Počkej. Tady naberu tu vodu a pustím ji tady. Abyste si užili trochu srandy. Co vy na to? Užíváte si srandu? Doufám, že jo. Já tady zmizím za roh a najím se. Aby se mi trochu doplnilo živítko. Tak, doplní se živote. Vedle, jak to jedle, kamaráde. Vedle, jak to jedle. Tak. Tak, super. Kdybych měl jako fakt hodně šípů, tak by to bylo možná o dost jako jednodušší, celá tady ta akce. Au, ne. Kdybych jim tady pustil tu vodu takhle z výšky, co by na to řekli? Já se tady pokusím postavit... Ježíš, on tady musí být skeleton. No to mě... Posměj. Takhle. Nech mě, Ježíš Maria, všichni po mě střílejte, no. Pá, umři. Vedle. Wow, chlapci, vás tady je. Počkej, ne, já mám vodu, tak, vzít vodu, schovat se. Takhle toho asi moc nedosáhneme, co, když tady budeme takhle šaškovat. Sakra.
No jo, no, tak když už je takhle hodně, tak prostě... Ne! Zdrhnout. Zdrhnout. Oh, ale pozor. Když se nad tím zamyslím, tak kromě toho, že tam jsou ty diamanty, tak tam nevidím žádný další jakoby místo, kde by mohl být schovaný další oko. Což teda ve mně vzbuzuje nedůvěru v můj plán se tam vydat. A vlastně ve skutečnosti ani nevím, co teda dělat. Protože nevím, kde tady na té mapě získat vlnu. No, to je zajímavá úvaha. Počkej, hele, a co kdybych tady nahoře? Hele, tamhle je bedna. Ho, tu jsem neviděl předtím. Tu jsem předtím vůbec nevidínkoval a teď ji vidínkuju. Takže se koukneme, co tam máme. Bedně. Block of Emerald. To je určitě strašně důležitá věc. Je tady ještě něco? A nemohl bych se, ale tady Creeper hledá cestu, ale najde akorát tak, oh, smrt, no našel smrt každopádně, zabil se sám. Nemohl bych se tudy prokopat na druhou stranu a odtaď strategicky zničit ty spawnery těch potvoráků? Asi když si to nějak nevyměřím, tak asi ne, co? To asi kopu hodně na blind a dost to nevíde a taky, jo, mám s sebou krumpáč, dobrý, mám s sebou náhradní krumpáč. Počkej, dojezd to nejdřív, než se přepneš, tak. Ale zdá se, že tady jsem asi moc vysoko, ne? Počkej. Co vůbec tady ten... Co kdybych tady zastavil celý ten lávopád? Ty zmizní někam, ty potvoráku. Co se tam odhalí? Třeba odhalím nějaký velmi tajný prostor. Tady už nemám kam dávat kostičky. Mizí to? Nebo to nemizí? Uvidíme. Tak já jdu zkusit to prokopat tady. Ale ono to bude dost... No počkej, zkusíme vykopat tady chodbu. A uvidíme, jak daleko se dostanu. Respektive, jestli teda narazím na nějaký prostor. Pochodní teď máme dost. Kromě bloků of Emerald jsme dostali i pěknou zásobu pochodní a mě by zajímalo, jestli se někam takhle... Hele, já myslím, že jsme na celkem zajímavém místě. Počkej. Tak, akorát musím najít, kde jsou... Tadyhle jsou ty diamanty, to znamená, že já potřebuju... Tímhle směrem ještě se vydat, abych byl u těch spawnerů, těch blbejch elementálů. Tak, hele, jak oni se sem snaží prostřílet, já bych udělal možná dobře, kdybych si zvednul svoji úroveň o jedna. Tak, dole je Creeper. A já myslím, že už jsme velmi blízko tomu místu, kde jsou ty spawnery. Já vám dám světlo, abyste tady viděli. Tak, tady zkusíme. Hele. Já jsem viděl spavnovací oheň. Ne? Jo. Hele. Oh, ne, nestřílej po mně. Zničit.
zničit. Ještě tady byl, ještě tady určitě je někde. Teď mě vidí a střílej po mně. Kousek zdrhnout, použít vodu. Tak, ještě tady je někde spawner. Prohledáme. Mně se zdá, že už tady spawner není. Umři. A já taky umřu. A teď jsem si odpláchl tu. Ale myslím si, že jsme zničili spawner. Se pak můžeme ověřit ze spoda. Jestli tam jsou všechny zničený ty spawnery. A tady se kouknu, jestli jsem něco odhalil zajímavého. Zdá se, že ne. Kromě toho, že jsou tady magmouši. Ještě bych řekl, že tady tohleto zaděláme. Jestli se nám něco objeví. Tak, teď teda se rozhlížím, jestli neuvidím, jestli jsem něco nepřehlíd. Ale já bych řekl, že ne, a prostě jsem úplně... Ups! Se mi povedlo, co? Tak. Tady je zombík. O, se nechám zasáhnout od zombíka jako největší amatér. Amatér. Hele. No, nebudu si plejtvat šípy. Hehehehe, to si to koupil, co? Hehehehe. No, jde po tobě zombík. A oheň. No tak. Kluci, už se nějak dohodneme, už je vás tady málo. Tak se dohodneme asi tak, že vás rozsekám prostě na kusy. A abych neumřel, ale to by se mohlo stát. Utíkám, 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 utíkám. Slyším kostlivce po mně střílet, co se mi nelíbí. Tak, najím se. Doplníme trochu životy. Au, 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 ne! Voda! Půl srdíčka. Musíme regenerovat. Klid, klid, chvilku odpočinek. K čemu mám emeraldy? Fakt nevím. Asi nějaký dárek z důvodu tyho lítosti, protože autor mapy věděl, že jsem chudák, který nemá šanci to tady všechno vyřešit. Proč se tady spawnul zombík? A hlavně, kde se spawnul? Kde je tady nějaký temnej místoš? Já jsem se snažil všude dávat chochodně. Tady od té lávy přece je to osvětlení dost, ne? Tak, zkusíme svoje Robin Hoodovské dovednosti, ale no jasně, a zales, hele, skeleťák. Kam jdeš? Nikam už nejdeš, víš? Zomboňové skáčou jako míčky gumové. Tady ještě někde je ten jeden ten, jo, zabila voda. Tak, sem dáme světlo, sem dáme světlo, sem dáme světlo, tady zabijem zombíka, tak, umři, sem dáme světlo, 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 světla máme dost, s tím můžeme klidně plejtvat. Takže, jsme to tady všechno vyto, řekl bych, že všechno vyčistili. Tady mám tu jednu vodu, co jsem se tady plácnul velmi chytře. Tak. Dáme sem světlo. A sem dáme světlo. No, tady někde slyším zomboně. Nevím, kde je. Ale my si můžeme vy... Chlapci, co vy to tam máte za party? Hele, tam to asi někam možná vede. Možná, že teda odkopnutím diamantů se někam dostaneme. Tam jsou tajní dveře, akorát jak tam byly ty zombíci, tak je otvírali. Takže
Žádný další tajemství se nekoná. Takže, objevili jsme tajné dveře, tajný vchod, kromě teda toho, že jsme objevili, teda, že jsme vytěžili diamanty. Kde se spavnul, prosím tě? Můžeš mi to jen tak jako náhodou vyzradit? Hele, počkej. Tady někde musí být spawner na ně. Ale kde je zašitej? Au! No fakt je někde tady, fakt musí být prostě někde tady. Strašný kousek. Já ho musím najít, protože... Umřu. Vodu, potřebujeme vodu tady hlavně, aby je to zabíjelo. Tak. A já se potřebuji najíst. A musíme hledat... A! Máme tě. A další! Dobře. Tak fajn. Ještě tam někde nahoře nějaký jeden na nás číhá. Tak, už nečíhá. Ještě je tam někde? Podle zvuků. Ještě někde zombík. A malý zombík, ty jsou pěkně otravní, ty malý zombíci. Pozbírám tyhle ty nesmysly. Tady mám nějaký zkušenosti. Tak. Co to bylo za ránu? No, to jsem dostal facku od dveří. Tak, objevili jsme oko. Byl zavražděn bandity na své první ninja misi. Kogi. Vypíchl si oko jojem. Budeme na to vzpomínat. Rest in peace. Tak. Musíme najít Truhlindu. No to je super. A kde je to oko? Kogi je takovej ninja, že jeho oko je neviditelný. To je dobrý for. Co já teď jako mám dělat? Může mi to někdo prozradit? Zkusíme ještě tady kopnout. Třeba je pohřbený ještě kousek dál. Ale asi ne, co? Tak to je strašně bezva. Já slyším zombíka někde. Tak počkej, tak co my budeme dělat? Zombíka slyším tady. Znamená to, že nahoře něco je. Počkej, udělám světlo, dáme ho někam jinam. Dáme se kouknout nahoru. Tak, co jsme našli? Našli jsme nějakou možná tajnou chodbu, ale vede zpátky do hrobky. A tady je co? Nic. Fajn. Aha. Takže jsem v koncích. Nemám oko, ale řekl bych, že by tady mělo být. Obzvlášť, když si ho vypíchl jojem. Kogi, kde je tvoje oko? Jděte pryč, vy netopíři. Proč jsou tady tyhle ty dřeva? Mají nějaký zvláštní význam? Je něco ještě nahoře? Je něco po stranách? Jak krteček ke kalhotkám přišel? Perverzák jeden krtečkovský. Tady se krásně dostanu zpátky ven, no, to je super.
Ale to jsem úplně nechtěl. No dobře, takže já jsem v koncích a pro dnešek asi si dáme konec. Pokud někdo víte, jak to tady mělo být, jestli to oko tady teda není schválně, nebo jestli se mi podařilo něco přehlídnout. Co tady? Ještě ty dveře. Nic, ty jsou prostě jen tak. Tady jsou prostě redstony schovaný. Jasně. A nic zajímavého tady asi nebude, co? Takže jestli víte, jestli jsem udělal chybu, nebo jestli to je schválně, tak budu rád, když mi teda tentokrát napovíte a pomůžete mi v komentářích, protože opravdu netuším. Ale oni zmizeli ty dveřní díly. No to je jedno. To je úplně jedno, a to tady jen tak jako rozkopávám, bych se kouknul, jestli tady je, tady je tráva. Dobře, OK, takže pro dnes je konec. Nic se nám nepovedlo. Hele, malý zombík. Ještě ho rozsekáme. Pojď ke mně, zombíčku, pojď. Tak, super. A já se asi vydám zpátky do své základny. Z neúspěšné mise se vracím a budu asi potřebovat nějakou drobnější nápovědu. Tady odkrytím lávopádu jsme objevili nic. Jo, je tady spawner, hele, spawner na ty. Tak to si tady nechám, kdyby jsem náhodou někdy chtěl magma creamy, tak vůbec není důvod, proč si ten spawner na ně tady nenechat. Ty celkem jsou v pohodě, monstra. A uvidíme se u dalšího dílu. Akorát musím vymyslet, pravděpodobně s vaší pomocí, pokud víte, co dělat v této zapeklé situaci, napište mi do komentu, díky moc a uvidíme se u dalších videí. Počkej, začátek. Tady jo. Mějte se hezky, užívejte si a ahoj!